Jardo, to bude dobrý, uvidíš. Polepte mi všichni prdel. Chci o samotě lézt svůj úděl. Nemáte tady vyplněné bydliště? Adresa chybí. Kde bydlíte? Pod Juliskou. Lou fotbalových hvězd. Občanem jsem Prahy 6. Šťastné domů číslo 7. Nad vchodem se skví. Tam byt mám. A své hájemství. To je zase dneska.